Dobrý večer, dámy a pánové, já se jmenuji Pavel Přikryl a je mou ctí vás provádět dnešním večerem a vítám vás tímto na dalším, již sedmém díle pořadu, který jsme nazvali Žárovky, a který je určen pro lidi, kteří chtějí držet prst na tepu doby. Tak a já už teďko přistoupím k samotnému programu a pozvu na pódium prvního hosta nebo hostku, Petru Moravcovou. Ahoj Petro. Dobrý večer. Tak, jenom velice krátce představím, byť medailonky jste asi někde viděli nebo četli. Petra je vystudovaná architektka, ale vypadá to, že ve své profesi spíš než domy zatím designuje digitální produkty a aktuálně pracuje pro společnost Avast a vyvíjí tam digitální produkty. Dokonce její oficiální titul se jmenuje Interaction Designer. To jsem se chtěl zeptat, co to je. Takže v podstatě... To už je to vzdělávání. Překrývá se tam část výzkumu, prolíná se to se samotným designem, kde vlastně člověk teda sbírá insights, nějaký informace, ať už vlastně od uživatelů, od executives a potom se dělá jednotná produktová strategie, kde se vlastně ty produkty vytváří, designují, testují se zpětně s uživatelema a pak se podávají vlastně do produkce k nám. Petra upozorňovala dopředu, že budeme mít problémy s češtinou, protože všechno, co dělá, má v podstatě jenom anglické názvy. Každopádně, Petro, ty se pohybuješ mezi Prahou, Šangají, Kalifornií poslední léta. Vím, že v Šangaji máš vlastně, tam jsi studovala, ale máš tam projekt, který já jsem si přeložil trošku jako něco jako dneska tady u nás v Čekytas, tak něco podobného, můžeš o tom něco lehce říct? Takže v podstatě je to platforma, která má dneska přes 10 000 jako členek a členů a jmenuje se to Ladies Who Tech. A spolupracujeme, vlastně máme korporátní partnery, máme nějaké jako veřejné prostory a firmy, které nás podporují a měsíčně organizujeme akce, kde se všichni potkávají, vyměňují si vlastně nějaký know-how a vždycky se tam zvolí nějaký tři role models nebo influencers v té firmě, pardon. A jednou ročně vlastně... Ovlivňovatele. No, pořádáme takový shromáždění, říkáme tomu conventions, kde se sejdeš přes tisíc lidí. Setkání. A jinak vlastně teďko vyvíjíme se společností Vework obrovskou aplikaci, platformu, která nám tohle s tom bude ještě umožňovat dělat mnohem více. A dostat více vlastně holek do STEM, což je Science, Technology, Engineering and Math. Nevím, STEM se používá v češtině, předpokládám. A... Ano, je to výzkumná agentura v Čechách. No. Dobře, děkujeme. Tohle je hrozně zajímavá iniciativa, nicméně vrátíme se zpátky k tomu, co děláš profesně v té Praze, respektive Kalifornii, a vlastně to téma, který jsme tady vybrali, nebo který jsi si vybrala ty, souvisí se vztahem jakoby dítěte a technologie, nebo děti a technologie, což, jak jsem pochopil, je věc, na který vlastně a vás, nebo respektive ty, pracujete v Americe a pro firmy typu AT&T, Verizon a podobně. A je to věc, která vlastně, jestli tomu dobře rozumím, tak ten produkt míří k tomu, že umožňuje rodičům nějakým způsobem kontrolovat jakoby přístup k nějakému obsahu. Jsem chtěl říct kontentu. Což je velmi zajímavý, používají to miliony lidí, jak jsem pochopil, a počítám, že o tom vztahu dětí a technologií bude tvůj tady příspěvek. Já se na to moc těším, protože sám hledám ty argumenty v naší rodinné výchově. Tak super. Stage is yours. Děkuji. Takže dobrý večer. Moje téma na dnešní večer je společnost versus digitální svět. Tady. Jak jsem se k tomu tématu dostala? Vlastně zpětně kdysi jsem si uvědomila, že jsem závislá na Instagramu. A opravdu jsem tam trávila hodně času a stalo se to takový požitek. Moje denní rutina. A když se na to zpětně podívám, tak jsem opravdu
spoustu času vyplýtvala úplně k ničemu. A shodou okolností jsem začala pracovat pro Avast, kde jsem se nachomítla k produktu Ministro Parental Controls. Je to produkt pro rodiny. A vlastně to bylo taky moje zrcadlo k mým digitálním návykům, že jsem si uvědomila, že tudy cesta nevede. A vlastně nějakým způsobem mi to pomohlo mi jako vlastně ukázat, že mám problém. A proto bych o tom dneska chtěla mluvit, mám k tomu nějakou svoji cestu a nejdříve nastíním širší kontext tohoto problému, pak teda skočíme do té problematiky samotné a bude to následovat možnými řešeními. Takže teďko k tomu širšímu kontextu. Když se podíváte na tenhle ten graf, tak zjistíte, že během posledních 20 let se technologie stala všudy přítomná v našich životech. A v podstatě ovlivňuje spoustu aspektů, ať už to, jak komunikujeme, naše vlastně vzájemné mezilidské komunikace. A tohle je ještě zajímavější, protože tahle graf ukazuje v podstatě vlastnictví chytrých telefonů. Od roku 2015 do roku 2019 to vlastnictví chytrých telefonů u dětí vzrostlo v průměru o 15 až 20% a předpovědi ukazují, že to bude ještě narůstat. A v podstatě tak kognitivní a emoční vývoj dětí je v podstatě svázán se zařízením v ruce. To znamená, že to, jak oni komunikují, je ovlivněno infiltrací technologie. A tady je teda zajímavý problém, co to vlastně znamená pro naši společnost, jaká je ta daň za to, že mladý generace a teda jako my všichni jsme připojení neustále, 24 hodin, 7 dní v týdnu. A jsou s ním spjaty určité problémy. Ať už je to behaviorální adikce, prokrastinace, kyberšikana, poruchy spánku, deprese nebo poruchy učení. To jsou jenom některé z nich. A nezávisle několik reportů ukazuje, že sami rodiny naznačují, že technologie způsobuje spoustu konfliktů u nich doma. 77% rodičů říká, nebo si myslí, že technologie způsobuje spoustu hádek, ale tak stejně 41% teenagerů říká, že způsobuje problém a oba dva si stěžují, že ta druhá strana tráví na tom zařízení spoustu času. A navíc další třetina dětí se cítí, že jsou nedůležitý v přítomnosti rodičů, když tráví čas na tom mobilním telefonu. A my, když jsme dělali výzkum, tak jsme se zeptali rovnou rodin a chtěli jsme si potvrdit určité hypotézy, které jsme měli. Co jsou teda ty nejtěžší problémy, které oni mají, ať už se to týče jejich každodenní komunikace s dětma nebo různého managementu v domácnosti. A rodiče potvrdili, že nejtěžší problém, který oni sami řeší, je jejich vlastní závislost na internetu, následovaná prokrastinací a vzhledem k jejich dětem přístup k nevhodnému kontentu. Což ale problém rodičů neznamená, že nutně reflektuje problémy dětí. Když se tady podíváte na ten graf, tak pro děti nejtěžší problém, který řeší, tak je porucha spánku. Potom je to následování jejich prokrastinací a na třetím místě se umísťuje závislost na internetu. Takže co teda vlastně způsobuje tyhle problémy? Když se podíváte na tyhle ty dva grafy, tak konkrétně tohle je graf, který zastupuje teenagery a 33% teenagerů tráví na obrazovkách od 4 do 8 hodin denně a další třetina tráví na svých obrazovkách víc než 8 hodin. A samozřejmě typ obsahu, který ty děti konzumují, má taky vliv na to, jestli mají potom nějaké další problémy. To znamená, že když jsou vystavovány agresivním videům na YouTube nebo nějakým hrám, nebo třeba taky tlaku na sociálních sítích, tak to může přímo vést k problémům jejich duševního zdraví.
Například nám jeden tenhle ten rodič potvrdil, jeden z několika, že kombinace vlastně času, co děti tráví na obrazovkách a typu toho obsahu, může vést například k agresivnímu chování. Můj syn je velmi laskavý, milý a neskutečně chytrý, jenže když hraje počítačové hry, mění ho to a někdy může být velmi agresivní a zlý. Říkala jsem mu o tom, ale ignoruje mě. Poslední dobou, když mu vypnu připojení k internetu, tak se fakt rozuří. Preferuje, když si to vypne on sám. Takovouhle má moc. A což je zajímavé, tak i sami teenageři mají a děti mají nějakou sebereflexi a připouštějí, že dlouho sledování Netflixu nebo dalších platform vede k poruchám spánku a následně ovlivňuje jejich další den ve škole. Sledování seriálu dlouho do noci, rozhodně. Někdy jsem fakt unavený, ale chci zůstat na iPadu nebo počítači, protože chci dokončit tu epizodu. A navíc, když se podíváte tady, tak 89% teenagerů připouští, že kontrolují svoje telefony několikrát za den a polovina z nich dokonce několikrát za hodinu. Což potom může vést k rozptylování, přerušování pracovního toku nebo k poruchám pozornosti. Ten telefon mě pořád vyrušoval, tak jsem se na něj musel dívat. Když dostanu upozornění, když to slyším, tak se musím podívat. A ten paradox je v tom, že rodiče se kolikrát snaží dělat různá nastavení o tom, kolik dětí mají trávit času na online, na svých zařízeních. Nicméně oni pak jsou ty, kteří porušují tyto pravidla. Ať už je to čtení e-mailů při večeři, nebo při řízení, psaní SMSek, nebo že dlouho tráví čas na sociálních sítích v přítomnosti svých dětí. Což pak vlastně vrhá špatné světlo do jejich rodiny. A tenhle ten graf vlastně ukazuje, že od roku 2016 do roku 2019 se počet rodičů téměř o polovinu zvýšil, kteří se cítí být závislí na svých zařízeních a cítí se být vinnými. Opravdu si sama přeju, abych netrávila tolik času na telefonu. Cítím se vina. Přála bych si, abychom měli víc času jen tak, popovídat si spolu bez toho, abychom byli všichni závislí na svých telefonech. Strávím přibližně 8 hodin na telefonu. Sociální sítě, během dne, taky po večeři, když už jsem v posteli. A pak je opravdu těžké usnout. Je ještě zapeklitější problém v tom, že tady do třetího úhlu vstupují biznesy, protože jsme teď v éře ekonomie pozornosti a v podstatě my přijímáme produkty a služby výměnou za naší pozornost. A tyto firmy využívají spoustu technik, aby jsme na jejich produktech strávili co nejvíc času. Platíme tam v podstatě naší informací, kterou jim poskytujeme zadarmo, a naší pozorností a časem. Několik manipulativních technik, které tyto produkty nebo služby používají, je například fear of missing out, říká se tomu strach, že něco zmeškáš, nebo ve zkratce FOMO. A je to v podstatě reálný strach z toho, že my máme pocit, že nám něco uchází, že musíme neustále scrollovat, neustále se vracet k tomu produktu. Takže vlastně na něm trávíme víc času. Máme pocit, že musíme sledovat různý trendy, aby jsme byli v obraze, aby jsme byli na tom jako ostatní. Další z těch technik je například nekonečný obsah a automatické přehrávání. Ještě jste si všimli, že když jste na YouTube, tak najdete nějaký skvělý video a teď vám tam vyhodí nějaký další. A si říkáte, že to je skvělý. A teď vlastně jste tam místo plánovaných 10 minut, jste tam 2 hodiny. A je těžký říct ne dalšímu videu. Nebo když jste na LinkedInu, na Pinterestu, na Facebooku, tak neustále nacházíte relevantní informace k tomu původnímu, co jste hledali. A v podstatě nekonečně scrollujete do nekonečna. A další zajímavý jev je to, že když my publikujeme příspěvek, potom ho sdílíme, tak to vlastně v mozkové části uvolňuje dopamin, což je hormon štěstí. A je to silný motivátor, ale taky zároveň podporuje digitální závislost, nebo závislost jako takovou, v tomhle případě digitální závislost. Takže jsme všichni na konci uvězněni v našich mobilech a dalších zařízeních.
Tak já bych představila nějaké možné řešení. Protože tady je zajímavá otázka, jestli opravdu existuje i technologie, která tlumí tyto negativní dopady ostatních technologií. A my si ve Vastu myslíme, že jo. Konkrétně našem týmu. Protože já vám chci představit produkt, který jsme testovali. A tohle to jsou funkcionality, které nejvíc rezonovaly. Jedním z nich je tady vlastně uvědomění, že lidi mají nějaký problém, že jak rodiče, tak děti, kdy vlastně my měříme, kolik času a ten typ toho obsahu, který oni konzumují, jak moc je to dobrý nebo není. A v podstatě to dáváme do širších souvislostí. Říkáme, že když budeš trávit 3 hodiny denně na tom telefonu, a kolik to znamená v týdnu, kolik to znamená za rok a kolik to se rovná, když to dítě třeba vyrůstá. Jo? A pak třeba, když jsme jim ukázali, v průběhu dětství strávíš jenom na obrazovkách 1,35 roku. A to vzbudilo jako obrovský wow efekt. A navíc, když se pak dají ty informace ještě do nějakého širší perspektivy, co to vlastně může znamenat, jaký jsou ty risky, tak vlastně spousta lidí si potom uvědomí, že mají nějaký problém a chtějí s tím problémem něco dělat. Na to jsme vlastně navrhli tuhletu funkcionalitu, říkáme ji digitální detox, a je to v podstatě, že uživatel, teda když uzná, že má nějaký problém, tak si rozhodne, že si zvolí čas, po který chce být offline a v podstatě je nevyrušovaný po dobu toho, co si zvolí, že na digitálním detoxu, potom se může svý návyky, pozitivní návyky vlastně labelovat, označit a pak zpětně může vidět, jak moc se mu daří nebo nedaří v porovnání s minulými týdny a zároveň se může porovnat v rodině. Ať už vlastně s rodiči nebo se sourozenci, tak zajímavé je to, že vlastně ten celý produkt je transparentní a kolikrát ukazuje, že rodiče jsou ty, kteří mají problém. To znamená, že děti je můžou motivovat k nějakému pozitivnímu přístupu, nebýt na telefonech a být s nima, užívat si ten offline moment. A co si myslíme, že je hrozně důležitý, tak je celý to vzdělávání. Chtěli jsme vlastně udržet jak rodiče, tak děti v obraze, aby byli nějakým způsobem měli stejnou informaci a oba dva o tom měli ponětí a mohli se třeba o tom pak bavit. Protože kolikrát, co se stává, tak děti jsou daleko napřed, než jsou jejich rodiče. Pak zároveň je tady důležitá prevence. Především u menších dětí je důležitý, aby již od útlého věku měli nějak nastoleny dobré zdravé digitální návyky. To znamená, že tady rodič vlastně může nastavit ať už hodiny ve škole nebo takzvanou večerku, kdy dítě nemůže používat svůj telefon. A tohle je takový jako v nejhorším případě, kdy tohle je všemocný tool pro rodiče, kdy jakoby fakt už nic nefunguje, tak prostě a dítě nechce přijít k večeři, protože je přilepený na skrýnách, tak může automaticky nebo okamžitě stopnout internet. A naštěstí už jsou tady nějaké firmy, které se snaží tomuto problému nějakým způsobem s ním bojovat. A jedny třeba z těch firm, jestli používáte Apple, jestli máte vlastně iPhony, tak jste si všimli, od minulého roku vyšla tahle funkcionalita, která se jmenuje Screen Time a v podstatě uživatel se tak dostává do kontroly nad svým časem, který tráví na telefonu, může si nastavit jednotlivé limity, ať už na kategorie, které chce, anebo na jednotlivé aplikace. Možná, co jste si všimli, jestli jsou tady mezi váma uživatelé Instagramu, tak tady došlo k drobné změně jejich programu nebo jejich aplikace, kde oni vlastně informují uživatele, že už doskroloval v podstatě to, co měl vidět a nemusí scrollovat nekonečně do nekonečna. A teďko jste si možná všimli, tohle bude úplně nový, už se to testuje v nějakých zemích, tak Instagram se snaží testovat, jaký je ten produkt bez lajků, protože se vlastně zjistilo, že to, ať už jako na mladší generace, vlastně vytváří spoustu tlaku. A sám vlastně ten CEO prohlásil, že udělají rozhodnutí na biznise, který, když povedou vlastně ke zlepšení zdraví jejich uživatelů, tak udělají, co je nezbytné, což je vlastně velice pozitivní krok. Nicméně tohle se ještě testuje a zatím ještě není jasné, jestli to bude nebo nebude.
A proto bych na konci řekla, že je strašně důležitý ten problém o něm mluvit a uvědomit si, že to je problém, protože to je celospolečenský problém a je strašně důležité, aby prostě vznikla spolupráce veřejného a soukromého prostoru, sektoru, aby se vytvářely produkty, které místo ďábelských receptů se snažily vytvořit praktiky, které chtějí těm lidem naopak pomáhat. Tak bych vás chtěla všechny podpořit a vyzvat, abyste začali u sebe a šířili jste zdraví digitální návyky mezi své nejbližší. A díky.